Dobrý den, já jsem Pierre Urban a jsem tvůrce podcastu Příběhy kreativity. Partnerem podcastu je Prague City Tourism a díky nim jsme mohli tentokrát natáčet i na videoformát, netradičně. Za mnou je Novomlýnská vodárenská věž. Nahoře si dnes budeme povídat s Tomášem Machkem ze studia Site 2. Právě studio Site 2 získalo cenu Czech Grand Design za grafický design za projekt Čitelná Praha, o kterém si s Tomášem budeme povídat. Tak pojďme nahoru na věž. Tomáši, díky, že jste přišel do podcastu Příběhy kreativity, že jste si udělal čas. Děkuji za pozvání, rád jsem přišel. Budeme se bavit hlavně o vašem projektu Čitelná Praha především, protože to je něco, čím jste se zabýval v posledních letech, hlavně v rámci studia Site 2. Mě zajímá, jak vlastně vnímáte vizuální identitu hlavního města Prahy. Otázka je, co tou vizuální identitou myslíme. Jestli myslíte logotyp radnice nebo... Jak na vás vůbec vizuálně působí Praha? A to myslím i jakoby včetně vizuálů, který nabízejí podniky tady. Já bych to rozdělil. Vlastně každé město, jako je Praha, tak vlastně je sama o sobě tím vlastním poutačem. Jo. Ta Praha má výhodu, že je prostě mimořádně jako přitěžlivá. Vlastně jak pro turisty, tak pro lidi, kteří v ní bydlí. A co se týče nějakého brandingu, jak se dneska říká, tak se domnívám, že není úplně nutný, aby byl nějakým způsobem výrazný. Jde zejména o to, aby radnice, v tomto případě teda magistrát, komunikoval s občany nějakou současnou vlastně formou a k tomu je nějaký brand zapotřebí. Všude jinde ho vlastně úplně dost jako nepotřebujete, podle mého soudu. Já spíš vidím problém, když teda se dotýkám této problematiky, že Praha, Velká Praha, je vlastně má velikost kraje, má i ty působnosti a je rozdělena asi na 80 drobných obcí a každá z těch obcí má svůj vlastní vizuál. To považuji za úplně nesmyslný, prostě mrhání penězma a vlastně roztříštění nějaké vlastně komunikace. Já úplně nepotřebuji, aby prostě ve čtvrti, kde bydlím, aby každá z nich měla jako svoje vlastní logo. Já to považuji to za chybu tehdejší legislativy někdy v 90. letech, kdy se to takhle rozhodlo a tehdejší zákonodárci neuměli domyslet to, že to způsobí tenhle ten chaos v těch vizuálních stylech. To znamená, že teda přidali tu moc těm městským částem, který se vlastně o tom rozhodují sami, ano, respektive ano, ještě... Ano, městské části další. Mají, každá z nich má pravomoce stejné, ale má to jak třeba Praha 6, která má teďko plásnu 600 tisíc obyvatel nebo 200 tisíc obyvatel, ale má to i malá vesnička na jeho západě Prahy, která má těch obyvatel 300. A vlastně ty působnosti a ty práva jsou stejné. To znamená, že ta vizuální, dejme tomu, roztříštěnost byla třeba tím hlavním problémem, když vy jste začali Čitelnou Prahu dělat? Tohle je spíš okrajová věc, jenom že jsme se toho dotkli, tak vlastně mě to taky zajímá jako profesně, proč tomu tak je, proč to nejde změnit. Ale vlastně v Čechách je poměrně dost věcí právě jako zabetonováno těmi pravidly, těmi zákony, vyhláškami. A často to je vlastně nesmyslný, nebo to nějakým způsobem determinuje práci třeba grafiků nebo architektů v městském prostoru. To znamená, že když jste dělali Čitelnou Prahu, bylo součástí návrhu třeba i nějaký update pro administrativu? Jak by to mohlo být jinak? Ne, já myslím, že ne. Ten úkol je tak rozsáhlý, už v tom samotném zadání, že ještě ho vlastně protahovat jako do nějakých dalšího brandování někde v administrativě. To ani tím úkolem jako nebylo. Tady šlo o to, že vlastně konečně po dlouhé době se řada těch podniků, většinou zřizovaných městem, kterých těch subjektů je asi 7 plus teda magistrát a ti, kteří se podílejí vlastně na provozu městské hromadné dopravy, tak se dohodli, že se pokusí v tím něco udělat s tím současným stavem. A ten současný stav vlastně navigačních systémů, my bereme, že to je zejména v metru, kde to je pochopitelné, jsou to páteřní linky a všichni cestujeme, řekněme, jako každý den.
Ale pak vlastně ta nenavazující nebo nedobře navazující navigace potom na povrchu je už úplně rozčištěná těch stylů. Prostě za posledních 30 let jako tam napočítáte desítky. Vlastně to nevidělo žádnou koncepční práci a nějakou koncepční rozvahu. Takže proto se domnívám, že ta Praha nakonec v čele s Ropidem, který byl tím jedním z těch hlavních organizátorů, tu soutěž vyhlásila. Jaký problémy vlastně byly úplně na začátku největší? Čím jste se museli nejvíc zabývat, když jste začali pracovat na čitelné Praze? No, pravděpodobně to zmapování toho současného stavu, ale jako detailní. Jo, to jako, že si někde vyfotíte nějaký detail, na který můžete někoho nachytat, že tam je nějaká chyba nebo že to nefunguje. To je jako relativně snadný, protože těch cedulí jsou nějaký tisícovky jako po Praze. Ale vlastně uchopit to tak, aby jsme vlastně měli nějaký startovní bod pro tu změnu, tak jsme museli skutečně udělat hluboký rešerše toho, jak ty věci vypadají. Museli jsme si dohledávat výkresy, aby jsme měli v měřítku výkresy stanic metra například, ale i jako v skutečnosti jako na površích, jako my jsme si měřili fasády vstupních do vestibulů metra, protože nikde ty výkresy nejsou. Nikde nejsou v digitální podobě. A dokonce teda i když jsme po soutěž absolvovali a vyhráli jsme ji, tak teďko už řekněme, že by nám to mohli ty podklady dát, ale prostě nejsou. Nikde nejsou v archivu podklady. Takže jste to opravdu museli zmapovat? Měli jste na to svůj nějaký tým nebo s vámi spolupracoval například Institut plánování a rozvoje? Před tou soutěží ne, to jsme byli sami, takže vlastně, ale protože to je, řekněme, nějaký moje téma, jako životní nebo profesní, tak já jsem se už daleko před tou soutěží tím zabýval a takže jste chodil a chodil. Měli jsme vlastně jako takzvaně jako nafutrováno, jo? Jo. Že jsme měli jakoby už předpřípravky, kde potom ten samotný návrh se dobře prezentoval. My jsme ale nevěděli, jestli budeme vybraný v té soutěže, protože ta soutěž byla poměrně vypsaná poměrně přísně, měla jasný pravidla už pro tu přihlášku. Vlastně oni tvrdí, že to je dvoukolová ta soutěž, ale já ji považuji za tříkolovou, protože už vyplnění přihlášky a splnění všech těch požadavků na tým a profesní jako zdatnosti bylo poměrně přísný, takže jsme byli rádi, že jsme se dostali. Pardon, to byla mezinárodní soutěž? Ano. A myslíte si, že to je dobře, že to byla mezinárodní soutěž? Já si myslím, že určitě, jako, že to vlastně to srovnání jako s jiným myšlením, než jako je u nás, je vždycky správný. Nejsem si akorát jistý, že jestli prostě v případě, že by vyhrál zahraniční tým, jestli by to bylo tak operativní třeba pro toho zadavatele. To si myslím, že vzhledem k tomu, jak ta zakázka je jakoby strašně strukturovaná a složitá, tak by to možná úplně jako nefungovalo, ale nestalo se, takže to je taková zbytečná spekulace. Ten váš vizuál už se na některých místech implementuje, to znamená, že už se objevuje, všiml jsem si toho třeba na Palackého náměstí, a jak to na vás působí, když už je to v té realitě, jaký na to máte třeba ohlasy? To, co je dneska vidět, vlastně máme více než, nebo téměř rok jako vyhlášení soutěže, ono se dá, že to je hrozná doba, ale vlastně cokoliv v tom městě jako změnit, prosadit, podlíhá spoustu administrativním úkonům. Takže i z těchto důvodů to nějakým způsobem trvá. To, co je vidět v tuto chvíli, je to, co šlo takzvaně jako relativně snadno a rychle udělat. Takže na Palmovce jsou vlastně vidět nová grafika, ale jen na starých nosičích, na původních nosičích s původním osvětlením, a to je to, co my nepovažujeme za ten ideální finální výsledek, ale byl to jeden z požadavků vlastně zadavatele soutěže, aby ta grafika, ať už bude jakákoliv, byla adaptovatelná právě na ty původní nosiče. Takže tady se splnili úkol, ale už zde na tomto místě můžeme nějakým způsobem třeba doptávat cestující a tyhle ty průzkumy probíhají. Co se jim na tom nezdá, nebo určitý detaily vlastně, třeba co se týče velikostí písma, barevností, můžeme se doptávat, což je důležitý, protože my chceme ten navigační systém udělat pro lidi, ne pro designéry. Takže probíhá nějaká takzvaná participace?
Ano, průzkum mezi lidmi. Je to tak. S námi už v týmu byla Dominika Potůžáková, která je UX designérka nebo šaršistka a jak se řekne, asi ošklým slovem, a ta má velké zkušenosti s tímto typem výzkumu, takže jsme rádi, že vlastně se na tom podílí i teď při tom zavádění. Potom dále na Palackého náměstí jsou k vidění, je vlastně k vidění jeden prvek, ale poměrně důležitý, protože to je takzvaný totem. To je věc, která v Praze úplně chybí a je to kostka zhruba velikosti 90x90 cm, která je v tomto případě přidaná na již stávající sloup veřejného osvětlení, což považujeme taky za důležitý, aby tato možnost byla, aby jsme do Prahy nepřidávali další zbytečné vertikální prvky, pokud můžeme užít teda už stávající. A na tomto nosiči je vlastně dálkový symbol metra a společně s barevným akcentem té linky metra, která se v blízkosti nachází, a je to vlastně dálkový jako navaděč pro chodce, pro uživatele města, aby věděli, že v tom místě, až tam dojdou, se nachází vstupy do metra. Díky čitelné Praze se tady objevují termíny, které jsou v zahraničí už známý jako wayfinding a nebo legible city. Zajímá mě vlastně, který třeba evropský města jsou pro vás inspirace, kde to vlastně už jako funguje, tohleto. Já si myslím, že to je poměrně trend posledních 15-20 let. Začal s tím Londýn. Pokud se nepletu, v roce 2007 byly realizovány ty jeho vlastně mapy v ulicích. Je potřeba říct, že ten Londýn to měl relativně jednodušší než Praha, protože měl takzvaně v pořádku ty ostatní systémy. Tam to metro je vlastně už desítky let vlastně s designem, který se stal ikonickým a vlastně je funkční do dneška s nějakými obměnami a samozřejmě vstupy. Takže oni řešili v tom projektu Legible London navigaci pro pěší a vlastně měla to být podpora pěší chůze ve městě. Což je strašně důležité, protože ta MHD v Praze je třeba skvěle zorganizovaná za mě. Je poměrně hustá ta síť, jako dostanete se vlastně ledas kam z MHD. Ale málo kdo i vlastně z Pražáků, natož turistů, ví, že po Praze se chodí velice dobře pěšky. Ta Praha je na tu chůzi uspůsobená a vlastně ta podpora jako tady chybí. Praha má je speciální se svýma pasážema, kterýma, když si můžete zkrátit cestu přes centrum nebo širší centrum, takovým způsobem, že jste všude za chvilečku. Já sám rád chodím pěšky po Praze, pokud mi to čas dovolí, a takže to vím ze své vlastní zkušenosti. Takže tenhle ten princip, který v Praze zatím chybí, je součástí i teda toho projektu a té soutěže, a to se těšíme, že by se mohlo opravdu jakoby změnit významně jako to, jak se turisté, ale i obyvatelé Prahy po ní pohybují. Možná ty pasáže, jestli to taky není teda docela výzva, jak vlastně tyhle ty zkratky ukázat lidem, návštěvníkům Prahy? Určitě. My jsme si to vytkli jako při tvorbě těch mapových podkladů, tak jsme si to vytkli jako jednu z věcí, kterou tam chceme vizuálně opravdu jako ukazovat, a aby věděli, že to město je prostupné i tímto způsobem, tou pasáží. Nutno ještě dodat k té hromadné dopravě, že vlastně pražská hromadná doprava je opravdu jedna z nejlepších na světě. Pravidelně bývá i vyhlašování takzvané nejlepší hromadné dopravy po celém světě a Praha většinou na prvních místech. Takže to si myslím, že na tohle můžeme být docela pyšný. A jak vy vlastně vnímáte ty prostory v čase? Protože je to ohromná pestrost. Pro každé město je historie architektury, designu obrovská pestrost. V kontrastu s tím vaším novým designem, jak jste k tomu přistupovali, aby se to hodilo tak, že ten vizuál bude fungovat, dejme tomu, na jižním městě u panelového sídliště, ale zároveň třeba v centru Prahy? Jestli se vlastně dá vůbec takhle k tomu jako přistupovat, nebo jestli vytváříte jako čistě univerzální vizuální prvek, který prostě může fungovat všude?
Myslím si, že univerzální design speciálně v těch navigačních systémech není možný. No. My jsme navigačních systémů samozřejmě v menším rozsahu, toto je absolutně výjimka. My jsme jich udělali na 20 a dělali jsme s mnoha architekty, dělali jsme pro různé typy budov a vlastně každou tu navigaci děláme na míru, děláme to podle té architektury. Tady je trošku jiné to zadání, tady se vlastně ty naše nosiče, který budou vlastně níst tu informaci a budeme teda někam směřovat ty uživatele, tak se objeví jako na velké řadě míst. Takže my musíme tady zvolit, řekněme, takovou spíš analýzu té práce a popravdě navigace pro město tohoto typu neskýtá moc prostoru pro nějaký jako vizuální cirkusy. Rozumím. Je to prostě poměrně nudná práce. Musíte si udělat strašně moc těch rešerší a strašně moc nastudovat různých technických věcí a potom ten samotný design vlastně si řeknou ty jednotlivý nosiče. To je to taková jako analytická práce. No, nepochybně velmi obsáhlá, mohli bychom o tom mluvit hodiny, ale zajímá mě ještě, protože s tímhletím je spojeno i taková ta jako psychologická část, kde vy vlastně musíte komunikovat s těma strukturama, které rozhodují o tom, že takhle to bude vypadat. A tak jaká vlastně tato zkušenost pro vás byla? Jak jsem jmenoval těch 7 subjektů, s kterými jsme jako v kontaktu, tam zejména teda ROPIT a dopravní podnik, tak samozřejmě ty jejich postoje jsou často protichůdné, což je pochopitelné, každý si prostě hájí nějaké svoje území, řekněme. A my jsme potom mezi nimi a potřebujeme vlastně je dostat do nějakého konsenzu. Není to jednoduché, ale my věříme tomu, že postupnou vlastně prací a nějakým dílčími vlastně výsledky přesvědčíme všechny ty zúčastněné, že to děláme správně a že můžeme společně vytvořit věc, která vlastně bude sloužit cestujícím a obyvatelům a návštěvníkům Prahy. Součástí ukazatelů je také v mnohých případech jejich osvětlení. Zatím taky stojí vaše studio. Pracovali jste na tom? To je potřeba říct, my jsme vlastně byli v týmu, společně s námi tam byli architekti A69, kteří jsou právě autory těch fyzických nosičů. A potom pro celý projekt nám připravili písmo Lina Superior Type, speciální písmo, který se jmenuje Praxitism, který je navrženo jenom pro tento projekt. Jak jde ruku v ruce návrh na značení s nějakou realitou? Myslím tím například, jestli řešíte, kde by mohl být například znak, já nevím, dejme tomu na přebalování pro otce jako někde, ale vlastně jako není tam ta možnost přebalování mimin. Tak jestli tohleto jako vy jste řešili a doporučovali jste třeba na nějakých jako místech, kde by co vlastně mohli zlepšit, aby to vlastně šlo ruku v ruce s nějakou současností. Takhle daleko jsme se ještě nedostali, ale je to správná otázka, protože tímto způsobem bychom měli vlastně uvažovat a až do těchto detailů tu věc dopracovat, ale jsme ještě moc daleko na to, aby jsme řešili už tyhle ty dílčí věci, ale určitě jsme na to připraveni a ta naše práce nespočívá jenom v tom navrhování, ale i vlastně společně třeba s IPREM, který je jedním z těch dalších zúčastněných, který jsem zapomněl předtím v tom výčtu, tak vymýšlíme vlastně i metodiku toho, kde ty věci mají být, kde ty nosiče mají být a mohou být umístěny, jakým způsobem ta jejich četnost bude, co se vlastně na ně bude psát. Jo? Dneska to nikdo neví, jako co na těch ukazatelích, směrovnicích, kdo to vymyslel, proč tam je ten odkaz, který tam je, proč je tam k tomu obrázek stylizovaný. To vůbec jako to vlastně už nefunguje. Tenhle ten starý systém se vlastně přežil po těch 20 letech. Ten navigační systém je taky velmi důležitý pro nevidomé a já vlastně nevím, jestli v rámci čitelné Prahy se tohleto řešilo, nebo jestli to je otázka pro designéry, který zase jako řeší tu infrastrukturu i z hlediska designu architektury přímo třeba nejde tomu u zastávek a tak podobně. To jsem se trošku jako usmál, čitelná Praha pro nevidomé, ale... Jasně, samozřejmě, ale jakože jestli v rámci tohoto projektu jste to
Určitě každý navrhování dneska se dělá inkluzivním způsobem, to znamená, že se vlastně myslí na všechny jako znevýhodněné a nevědomí mezi ně patří. Samozřejmě v tu chvíli ta naše vizuální stránka takzvaně odpadá nebo nefunguje a musí se k tomu přidávat vlastně k těm nosičům jiné prvky, které těmto lidem s tímto omezením pomohou, takže to jsou zejména nějaké zvukové vlastně majáčky a jiná navigace a ta je samozřejmě už dneska běžnou součástí, ale v tomto případě pro nevidomé to náš systém neřeší, ale pomáháme si vlastně těmito technickými pomůckami. No, vy už máte v portfoliu také zkušenosti s navigačními systémy pro i jiné budovy. Například jste spolupracovali s významnými architekty, s panem Pleskotem. Jestli to tak bylo s panem Pleskotem v rámci Ostravského technického centra nebo s paní Šrámkovou, která dělala budovu vlastně ČVUT. Jaký byly tyhle ty spolupráce? Tak s Josefem Pleskotem my jsme už za tu dobu, co spolupracujeme, mohu snad říct i přátelé, takže my se známe a tam je ta důvěra z jeho strany tak jako veliká, že vlastně ta práce je bezpříkladná. To s takovým člověkem byste chtěl spolupracovat vždycky. Ale je to taky asi i nejenom tím, že on je vynikající architekt, ale i tím jeho osobnostním nastavením, takže to je opravdu vždycky moc prima práce. Takže ta lidskost se jako hezky promíjí i do toho konečního výsledku vizuálního zpracování. Určitě. Já si myslím, že každý tvůrce má rád prostě zadání od někoho, kdo ví, co děláte a kdo vám dává tu důvěru, protože ví, že tomu vy rozumíte. Ono to zní to jako banalita, ale není to prostě samozřejmost. Jo? Řada lidí, a to nejenom z biznesu, teda, tam by se člověk jako očekával, ale i řada lidí z kulturní oblasti jsou schopní prostě váš návrh vlastně nevidět, jsou schopní vlastně vám ho rozporovat bez argumentů. Takže potom, když pracujete s někým, jako jsem popsal, tak to je vždycky prima. Portfolio vašeho studia je opravdu rozmanité, kromě navigačních systémů. Děláte i jiný vizuály pro kulturní prostředí, pro umělecké prostředí. Dostali jste několik cen i za přebaly ke knihám, k CDčkám a tak podobně. Jaký ty projekty vás baví nejvíc, který vás nejvíc naplňují? Na té naší práci je vlastně nejzábavnější to, že je hrozně pestrá. No, takže já vlastně neumím říct, že miluju knížky nebo že miluju dělat výstavy. Je to právě dobrý v tom, že ten vlastně ta vizuální komunikace, nechci se mi říkat úplně jenom grafický design, ale řekněme vizuální komunikace je prostě pestrá a potkáváte při té práci jako spoustu lidí, pracujete s mnoha zajímavými lidmi, ať už teda z kulturní oblasti nebo z biznesu. To je na tom to nejzajímavější. Jsou vždycky taková období, my asi v tuhle chvíli máme na stole nejvíc právě těch navigačních systémů, nějakým způsobem se to sešlo, možná dá se říct, že se na to trošku specializujeme. Je pravda, že to je určitá jako speciální, specifická disciplína. A to nás baví, protože můžete touhle prací ovlivnit velké množství lidí. A ovlivnit je, myslím, v tom smyslu třeba, že jim nějakým způsobem zlepšíte jakoby ten každodenní život. Nebo, a nemyslím tím, že děláte nějaké výrazné grafické prvky a podepisujete se takzvaně na barák, ale právě, že jim uděláte navigační systém, který je intuitivní, který nekřičí, ale zároveň je funkční. A z takových řešení máme vždycky největší radost. Chci ještě na závěr jenom ve stručnosti otevřít jedno téma, o kterém se teď hodně mluví v souvislosti s vývojem umělé inteligence. Právě mluví se o tom, že by to mělo mít vliv i na kreativní prostředí, to znamená zejména třeba i na grafické služby. Já si myslím, že zrovna třeba u takových projektů, jako jsou navigační systémy a tak podobně, vlastně tohle to úplně nemůže fungovat, protože je to úplně o něčem jiným, ale zajímá mě vy jste z oboru, jaký vlastně na to máte pohled, na to, jestli to vlastně může být pro vás opravdu jenom ten nástroj, nebo v čem by to mohlo být ohrožující pro váš obor. Já se přiznám, že nemám podrobnosti o tom, jakým směrem by třeba v tom našem oboru se měla ta umělá inteligence projevit.
ale pokud to bude k užitku, tak si myslím, že je správně použít technologie. Já myslím, že nejsou samospasitelné, ale jako leckdy jako pomáhají. Jo. To, jako určitě se tomu nebudem bránit, pokud to bude k prospěchu věci. To, že prostě to někomu vezme práci, to se prostě děje v každém oboru, jo. Takže to já bych nebral jako nějaký argument, proti, aby jsme tady vystupovali proti umělé inteligenci nebo jejímu nasazení kdekoliv. Pokud to bude účelné, tak jsem za. Dobře, Tomáši, díky moc krát, že jste si udělal čas. Ať se vám daří, ať se daří Studio Sightu a díky. Taky děkuju. Děkuju za pozvání.